Hej, ty přerostlá žížalo, nevíš, kde sledovat God of War? God of War jedině na M1. God of War na M1 s Milosem. Haha, čauky, jak se máte? Dobrý den, přátelé, vítejte na Mirda TV, já jsem jmenuji Milos a budu pokračovat v God of War Ragnarok právě teď, 12. dílem. A ano, od příště, teda od minulé jsem si bohužel tady rozjebal nějakého jebáka, no, tak je to vidět, je tam červený, já to vím, tak taky mi to není úplně příjemný, ne, dělám si srandu, je to úplně jedno, protože je to jenom pupínek, trošku jsem si to mačkal, no a mám to. Takový červený, no, to je jedno. To byla jenom vsuvka. Znáte mě, já prostě vytvářím úvody, snažím se být vtipnej, ne, vždycky se to povede, ale jebu na to, protože to beru jako přirozenost a chci to tak prostě dělat dál. Přátelé, vítejte u 12. dílu God of War, od teďka už to bude úplně normální. Let's play. No a my se teda nacházíme teďka tady, že na té poušti, jo, tady jsme chtěli sejmout toho ptáka, tamhle nějaký tvor. Tady je štěrka. Ježíš, já bych chtěl mít už ten fotomod, já budu nomé dokumentovat to mé živočichy a situace a krvavost, úplně brutalitu této hry. Už se těším, až přibude ten... Ježíš, to se nedá zabít, to nemůžu. Až se těším, až přibude ten fotomod, teda, který tam zatím není. Hej, odinou ptáku, jak to tady kroužíš? Zabij to havranu 10 z 48. Tohle nejde zničit. Týr teda odešel, ten už se na tu válku nechtěl dívat, ale my teda jdeme dál. Jdeme najít zvíře, po kterém tady pátráme, asi po zvířeti. Jestli to dobře chápu. Tady to máte. No, sorry. The elves and I... Long story, but it's best when we keep out of each other's way. Hive matter is... stickier than I care for. Good luck on your search, though. Good luck on your search, though. Ten z té písku zahájeno. Don't knock it till you've tried it. Ano, to bych rád. Dobře. Dal jsem to, přepnul jsem to, hele. Ha, ježišmarja. Dispozice je vylepšení. Leviatán, baby! Zmražený plamen jsem dostal. Jo! A máme nový vylepšení, a máme 11 000 stříbra, tady asi nic tu teďka nechci, ne? Ale podle mě už teďka nic nepůjde. Cože, jak uhnul přede mnou, viděli jste toho Kratose? Teda Atreuse, jak... Uskočil Kratosovi. Oh, it is the worst. But with Brock banned from Alfheim. Štít, baby. Co je tohle? Hele, rond úrovně 3. Je rond, je tohle to, co je takhle vepředu. Poskytuje požehnání, dobíjení pro přerušení útoku s dvojitým modrým prstencem. Dvojité... Nebo vykrývání. Cože? Jaký modrým prsten? Jo, tak já to vůbec nechápu. Poskytuje požehnání. Dobíjení pro přerušení útoku s dvojitým modrým prstencem. To co na mě, to mají oni, dvojitý modrý prstenec, a tohle to poskytuje proti tomu nějaký. To co jsme dělali předtím s těma elfama, ale... Ale asi nějak to nějaký silnější, efektivnější. Do you know what a juicy noken is? No. Well, thanks to Brock, the elves sure do. What is a juicy... No. Do you believe in fate, Sindri? Oh, of course not. You think I'd wash my hands this much if I thought that what I do doesn't ultimately matter? There's only one thing with any say over how we live our lives, and that's us. OK, chytrý kluk. Jdeme hledat to zvíře. Mrknu na mapu.
Dovednosti. Počkej, otevřeli jsme nový dovednosti, takže 5700 tam pošlu hnedka. Od každého jednou a pak se uvidí. Tisícovka, hala. Naměř R2 během mrazivého probuzení, tím hodíš sekeru Leviathan. No vidíš, já vůbec nepoužívám ty věci s tím mrazivým. To bych měl možná začít. Já to používám hrozně málo. Já jsem totiž odjel celou jedničku, prostě 2.18, že jo. Pak jsem plynule přišel do tohohle a jak to tam nebylo, tak já na to nejsem zvyklý. Já jsem naučený na ty věci, co byly v té 2.18 a tady to trošku zanedbávám, musím se teda vám přiznat. Prodlužuje trvání a účinnost pomstichtivého srpu. S tiskem L1 L2 při boji bez zbraně můžeš rychle přivolat Sekiru Leviathan a provést mocný útok otočkou. Dobře. Za litr. Změň postoj prostřednictvím krátkého zastavení po každém útoku sekerou Leviathan. Když budeš v nové postoji, můžeš s tiskem R1, R1, R1 provést útok kombinací smetení. Trc, trc. Ho. Tak to jdu hned zkusit. To jdu hned zkusit, povídám. Ale teď se jdem podívat na to, co jdem dělat. Aha, někam tady takhle dál. Tak to jenom stačí takhle dál, někam. Dobráš. Takže, sekera a hop. Změna postoje. Počkej. Ne, to není ono. Proč to nedělám? What is this? What are these animals? Go on. Native to Vanaheim. Not sure what they're doing here. To je úplně jak dělaný na to, že jo? Someone trained them to pull a screenshot. Lucky for us. Domesticated Gulot. Most unusual. Někdo nám pomáhá. Any particular direction to find your wounded animal? Or are we just enjoying the weather? I can't hear. Yeah, we just enjoying that. Perhaps we find a cave first to catch our bearings. Region, pustina. Tady prdlajs vidět, ale bude tady možnost lootit a projíždět se. Počkej, já můžu jí zastavit a vylíst? No jo, ty vogo, hustý. Čau. Nazdar. Podívej se na mě. Hej, podívej se na mě. Hej, příšero. Hustý. Sorry, já jsem uchyl na screenshoty a na focení. Jsem totiž fotograf. 100%... 90% mý příjmy je z fotografování. Jsem živnostník, podnikatel a prostě vydělávám se jako fotograf. Tohle to ještě neumíme. Aha, musíme počkat. Ježíš, zase jsem to objel. To já to dám, já to dám! Sakra. Chodíme v kruzích. Jo, hurá. Je prostě vedlejší mise a bude určitě super. Jsem těch vedlejších misí moc nedělal a možná bych se k ním měl dostat. Možná bych se jim měl víc věnovat. Počkej.
Runa. Tamhle, tamhle taky se někam jde? Se podívat na kopec. Nevím. Ale oni jdou za mnou. To bylo na schvál. Hala. Hala, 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 hala! Tse, na první dobrou. Myslíš, to mě baví, takovýhle jako free jako průzkum v God of War. Super. Baví mě to. A jako vůbec mi to nepřijde divný, víš co? Je to taková rubačka tohle, ale prostě... Prostě už to k tomu patří tady v těchto těch dobách. Ale takže tady to bude muset zapalovat. Máme jednu. Počkej, tam nahoru se nedostanu. Jsem to prostě jenom musel obejít. Hele, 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 hele! Co to dělá tamhle nahoře? To tam jako... Devil vylíst? No třeba jo. Jsem tady rozjebal ty, tak možná jo. Tak asi ne. Hele. Ty voko, tak jak to zapálíme, veď. Ty vola. Jak se tam dostanem? Možná ještě nemám nějaký útok, protože... Tamhle, o počkej, tyhle vidle. Takhle to myslel pán, dobře. to bylo příjemné. To jsem ještě neměl takovýhle řešení, týhletý situation. Ano, dostal kryt na čuráka. Omlouvám se dětem a lidem, který nemá spustý slo, ale přišlo mi to vtipný, no nic, co omlouvám. Proč mi tam furt lezou ty sexuální narážky? Možná mi něco chybí. No jo, to jsem se asi neměl rozcházet vole s buchtou, když myslím furt na šukání, co? A je. No jo, že ona to nebyla ta pravá, tak co s ní, že? Whatever's inside is kicking up quite a bit of sand. How do we reach it? There's caves and tunnels aplenty out here. Let's find one and see where it takes us. Dobře. Hala. Tyfo, to je prostě zas na screenshot. Takže já bych potřeba udělat pořádný screenshot z toho. Já se budu to udělat na tom, že tady z té hry budu jenom dělat, budu si do toho chodit, jen tak ze srandy dělat screenshoty. A trávit kreativně v tom čas, no mé. To zase nikdo neuvidí. O, takhle se hezky otáčíš. Stoj! Stoj! Mrknem na mapu, hele. Ty vola, čím jak je to velký tady. Tam to jsme rozsvítili, ne? To je ten chrám. Tady leží ta mrtvola. Tady nevíme, co to je. Vstup. Jdeme sem. Hele. Co to je? Hele. Mapa pokladů. Dokončeno. Supí zlato. Trpasličí oseleštěný kov. Zkušenosti pádíčko. Smrtící detonace, doplněk. Dobře. A komu? Kratosovi nebo Atrouškovi? Hele, hele, hop. Počkej, to je dobrý. Tak sem dáme smrtící detonace. Přijde jedna. A ten sonický otřes jsem dostal. Nejdřív jeden a pak druhý a je z toho dvojka, takže to se leveluje. Nepřátelé zabití runovým šípem explodují a způsobí střední poškození tak to mám rád. To mám rád. Yes. Sekira Leviathan, hala. Hala, hala, hala. Koukej. Už to jde tady. Už to jde tady, jako to šlo tam u toho.
Co pod tebou v uchu? O. Jako to jde u toho, už to už mám dvě dokonce u těch čepelých chaosů, hele. Středně zvyšuje omračovací útoky na boj zblízka. Ochrana. Výrazně zvyšuje odolnost vůči poškození. Poškození dáme úplně dáme mega, to bude úplně mega poškozovací. Jo, při sprintování. Jo, tohle bude prostě epic, úplně co rozeběhnu. To dělám pořád hlavně tohle. Víš co? Jo, on se přitom rozsvítí, když to děláš. Ježiš, to je, tak si, já se to tak hrozně užívám dneska, to hraní. Jak jsem to dva dny nehrál, ne? Kvůli tomu, že jsem byl utáhnej a to. Hala. Co to je tady? Kluci. Se vám přeruším hostinu. Hele, ty vole, já jsem úplně já potřebuji zdraví tady. Ty vole, vy jste dobrý hajzli. Jo takhle, oni tady jsou tyhle ty blbci do toho ještě. Sračka. A nech mi ho syna ty hajzle, hnusnej. Já jsem sem přišel a neměl jsem ho zdraví. A hrajem to na hard, no. Takže. Ještě, že mám hned dvě výmluvy. Jem dám, jej tam hodně, no. Oni jsou fakt silní tyhle, ty svině, hnusný. Halo, Atreus, pojď sem. Ty co bude? Ty vole. Tak z tohohle jsem hotový, ale. Čumte na to, třeba. Ty vole, tohle je prostě fakt. Tohle je prostě těžký, věřte tomu, tohle ta situace je těžká. Tyhle ty nepřátelé, když jich je víc, ještě v kombinaci s těma malejma, jsou těžký a ještě k tomu je to prostě na hard. Ale je to výzva a tu já miluju. Mě by nebavilo prostě tady prolítnout, vole, jak horkej nůž, vole, matem. Pojď sem ke mně. Yeah.
Tamo, ne, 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 nic takovýho. Ty vole, čumte na to, jak mi daj. Hajzlové, hajzlové, malý vole. Úplně prděl, frér. Ten jejich útok je fakt vyjemaně skurveně silnej! Nein! Ten čurák malej, vole, ještěrčí. Tam prostě na mě čekuje, čeká na ten moment, až bude si moc odplivnout. Ty to prostě nevidíš, ty vole. Budu to víc používat, tohleto. Left side, incoming. Tak pojď. Watch your side. Uje. Tady máš volák! A ty malá svině, hnusná! Vole, on mi dá jednu ťavku! Dobře mířenou. Mě to sebere takovýho zdraví, ty vole. Jsem si říkal, jo, mám to. A hovno. Nevadí, je to výzva. Je to výzva. Watch your left. Getting close. Ty sračko, počkej, cože? Cože? Jak jsi to udělal? Got him.
Behind you! Incoming! Ty vole, to je prostě mrtka. Tady ten útok jako jejich těma fazátama, to je něco. Čumte, čumte. Čumte na to. Hou, tamhle zdravíčko trošku. Tak pojď, pojď si. Ty vole! To je, proč mi to přišlo, jako když na mě zvednul meč? Mám trošku nervy. On mi překazí runovej útok. Úplně jako by se nechumelilo. Ty vole. Hlavně to, jak to udělal, ty vole, to bylo rychlej úplně hrozně. Většinou tenhle ten útok zrovna je fakt rychle hotovej. Já, to je ono. Ty čupko, malá. No on fakt jdeme nahoru zvedne nějaký. Oh, oh! On fakt nahoru zvedne normálně nějaký meč, vole, vidíš to to? Ty vole. Ale já mám zdraví. No protože já vím proč. Já vím proč. Já jsem neustále, vole, v kyselině točíš. Já jsem neustále točíš, mě rozežírá, no mě tady pojebaná kyselina. To je ono. To mi neustále bere zdraví, že jo? A vůbec bych se nedivil, kdyby jim to zvedalo damage na mě. Ty vole, tak to jsem nečekal, že tady budu viset. A doufám, že tam je jako teda... dostatečná odměna tady za tohleto. Mrazivé odhodlání. Vole ty svině! Čumte na to! Čumte na to, kolik mi vzala ta malá kunda! Promiňte, že už jsem zprostej, ale tohle, to je vítlem a furt mi to unik, furt mi tady dolů. Chcípni, ty jo. Jo, hrozně to smrdí, jo, já to chápu, ale teď mám jiný problém. Ty jo, tohle není prdel. Uá, tak tady jsem narazil, tady jsem těžce narazil, ty vole. Nehodlám se zdát, ani omylem. Teda na to, že jsem jako bral nový věci, ty vole. Docela jsem do toho poslal teďka jako nějaký věci, mám trojkový věci a tak. Tak tohle, ty vole. Behind you, poison!
Já bych rád, vole, kámo, ale... Ať se exploduje, mě to je brdela. Ne! Ty vole! Vole, oni a jejich útok. Čumte, čumte, jak jsem hajzlu zase. Pojď sem dostat kolínko. Nein! Jo, to je ta druhá vlna, že jo, vyjevaná. Kolikátky mají levely? To jsou trojky levely jenom. To jsou jenom trojky levely. To jsou, no mají jenom trojky levely. To jsou trojky. Už to nebudu opakovat, ale... Chtěl jsem tím jenom říct, že jsou prostě jenom trojky. A přitom jsou takhle drsný. Zkusíme nějakou taktiku na ně rozjet. Jde do prdele! Ne ono no, to já to vím celou dobu samozřejmě. Že... Tady máš, jo! Okamžitě, nahrát. To je tak no, že když kombinuješ mráz, jo, zmražený, sykáš... těma čepelema a hořej, tak dostává větší damage a obráceně. Já to vím, jenže prostě ono to ne vždycky jako je tak jednoduchý na použití. Oh. Na! Ne, já jsem chtěl, ono to občas fakt prostě nezamíří, nebo já nevím. Já jakoby moc rychle zmáčknu ten druhý útok, že chci zamířit, tak místo toho zamíření už rovnou jakoby nabijím sekeru a to je blbý, že jo. Zatím taky dáváme víc, bude tady těm. Vždyť jsem měl takhle zdravý! What? Ty malý svině teda, to jsou ty malý svině, oni mají nějaký vole hack na mě. Na krata. Učinome se bere takovej kus. Já vidím, že má poison, vole. Idiot. Ah!
Ty vole, to všechno přeruší, frér, všechno. Ty vole, ty malý svině, tady ty! Já nenávidím! Tady ho máte. Tohle je blbý, tyho, tohle je fakt blbý místo. Hlavně to neskončí, víš co, tady to je teprve začátek. Tady ještě přijde kají vole banda další, jo. Bych se docela rád dobil. Ty vole. Tady ten teplo už to prostě vždycky trefí. Jdem dolů. Ten debil na mě ani nevidí, ano, mé plivne takhle, ty vole, za horizont, přímo na mě. Ty vole. To tady nechám, abyste viděli, jak strastiplná je má cesta. Ty vole, jako jsme se nikam nedostali, nikam jsme se nedostali. Já jenom v tady tom videu se nikam nedostal, ty vole. Jsem tady třeba kolik, 20 minut? Budeš zmrzlej, ti říkám. Hele, a tady, to je pro tebe. Ho, ho, ho. Malý svině. Vydrží, ty vám, vydrží ten neuvěřitelný. Já se posedu z nich, ty vole! Jsem ale umřel teďka. Já na jedničku úplně. Ty vole, nech mýho syna! Vidíte to? On mi prostě jenom na jedničku dá, já na to píkám. Se jdu vysrat, vychcat, se jdu, nevím, na ní co budu dělat tam. To vytočenej. Jsem si sednul a čekal jsem, co bude. Bylo to to... míň. Víte, co myslím. Teda tahle ta situace, ale to je extrém! Serem je to. To je co, tamhle nějaká speciální bedna točí, no to musíme udělat. Oh.
No on, on má ten útok, vole, idiot, takový pomalej, vole. Hele, hej, pojď, chlapče. Teď budeš dostávat větší bití, když jsi zmrzlej. Vole, ne! No vybuchni, no. Ještě žiješ, jo, ty debile. On ho doma zachránil. On mu to doma překazil. Ty sračko! Čum teda to, já nemám zdraví. Ani se mi jako nesnaží nějaký třeba tady dát, jakoby jo, to je taky. Ne, jak to? Ty krása, to je těžký. A. O, sračky! These things smell awful. Nasty head. You all right, brother? Target down. Brother, the wee bastard's about to explode. Budeš explodovat, debilku. Ty vole! Uvni! Ještě kousek, já potřebuji rage. Já potřebuji rage. Pojď, vybuchni! Ne! A nechám to tady, celý to tady nechám. A skončí to tady, no a celý ten díl bude jenom o tom, jak se snažím tady zabít.
prostě musíte vidět, jak to, jaký to je nikdy. Aby to nevypadalo, že to je moc jednoduchý na ten hard. Děkuju za tohleto červený. Takže já to budu muset dělat takhle systematicky, jo? No jasně, že jo. Jdem nahoru. Ty vole, ty hajzle jeden zajebaný. Vole to! Já o tom vím! Ale on taky, hele! Kluci! Váš kámoš tady explodoval zrovna! Potřebuji si dobít rage! Jo! Pojďte! Pojďte! Hajzlové! Zasraný! Vole, pojďte! Ty vole, tak moc toho teda tady neudělal, ty vole. Zajebanci! Ne, vole! On mi stejně stihnul i přes ten runovej útok dát ten fucking, vole, zásah! Teď jsem málem umřel. Ale tohle bylo fakt vydřený. Tohle bylo normálně vydřený, úplně neuvěřitelně. To je celý? To je celý! Velká část toho, kým jsme, je ztracena. Nejde o to, od tohoto vysušeného Leviatana. Ani jeho druh, ale zapomněli jsme i na samotnou existenci této bytosti. Byl to predátor, byla to zrůda z pustiny. Proč se jmenuje stejně jak moje sekera? Které bylo třeba se bát vyhýbat se jí, nebo to snad byl krotký behemot, kterého alfové před rozdělení chovali pro maso. No jasně, to bude ten fight s tím velkým hajzlem, tak to jsem rád. To je zasloužený tohle. Tohle bude zasloužený. Půl hodiny jsem tady byl. So, which is your favorite of Gavassia's poems, brother? Ani jedna. Chci něco úplně epic. Výstroj na pás. Ty vole, tak ta si o to řekla. Chyb v poslední chvíli spustí přesun světa a dočasně zpomalí nepřátelé. Jo, úhy v poslední chvíli spustí přesun světa a zpomalí, jo. Tak to jo. Krása. To je krása, přátelé. Čtvrtý level. Zásahy. Já rozumím. Sp-
zpomaluje to čas prostě. To je přesně můj styl. Yes. To se vyplatilo. Bylo to prostě o kus těžší než ostatní věci, věřte mi. Tohle bylo jako na ten hard fakt výzva. Nepříjemná. Ale s příjemným samozřejmě dokončením a odměnou. Jdeme udělat kus tady ještě. Tamhle dole bylo něco. Nakonec jsem tam nešel, tak teď tam půjdu. No, tady se dá i tamhle, i tady. Hele. Babiho, Ruta! To je, počkej, to je nějaký velký dýbek tady. O, jaká vagina! Hej, tohle se mi... Tady to šlo obrovský nahoru v téhle části, ta obtížnost, ale neskutečně. Jako celkově, jako mají damage všechno. Úplně brutális. Ranní huta! Hala, to bylo to zpomalení, viděl jste to? Jeden je dead! Hou! Ty sračko! Jo, jdu tam! Co je, vole? Kripl tam byl mé zalezlej, tyve, tak to je z bláta dolů, že z jedný sračí do větší, teda do druhý trošku menší sračky, jestli evidentně, ale taky těžký, ty krávo. Už chápu kolikrát, jak tam říkali některý hráči, že museli v některých částech prostě hry měnit v obtížnost, tyvo, jako fakt to chápu. Ne, žádná vagina. Oh. Počkej, ono si to nepamatuje, tady mají být ty balvany, proč tu nejsou ty balvany, když je zabili? Kámo, tak to si fakt, to si mi dělá jenom je prdel. Ty vole, on jenom je rozjebe, tímhle stylem, ty vole, během mýho útoku runovýho. Ty krávo.
Jsi tím do prdele pořád tady, to opakuješ, jak idiot. Mami, Uča! Co tím chce říct, že jeho máma byla Uča? To nezajímá, co byla tvoje máma, vole. Předtím ještě porodila, ty debile. Jsem byl seklej. Wow. Mě prostě sere, že dali pryč ty kameny. Ty kameny jsou docela jako... Skválně, jo. Jestli tvrdý restart pomůže? Protože to nedává smysl. Dobře, když je to challenge OK, ale když jedno použiju, tak tam mají tam být, když se zabijou. Když jsem je použil. Ne, samozřejmě to nepůjde, ty vole. To je sračka. Yes. Watch out. Kamo, žádná svačina nebude, vole, už jsi to snět všechno, debila. Oh. Už je sereš, vole! Vole, kam zmizíš, ty kriple? Vole, on si i tady jenom je při mým útoku, vole. On si jenom je úplně v pohodě zmizí, víš co? Ty vole! Ty vole, to snad ne! Dejte mi nějaký, vole, zdraví, kurva! Tyva, to je sráč! Ne. Ty vole! Já se poseru! Taky, vole.
Dnešní video se bude jmenovat na challenge v poušti, ty vole. A je to už jenom druhý místo, který je úplně insane. Já prostě odmítám ve svých let's playích, vole, snižovat, kurva, obtížnost. A je náhodou. To je ten idiot. Podrž mi ho. Cože? Když ho tady přímo přede mnou drží a ono se to nezapočítá, to si fakt děláte prdel ze mě. No mě přímo ho tam drží, ty vole. Tam nebylo co, kurva. On to nějak musel přerušit, vole. Ale ty, a to je sračka, ale. Sorry, tohle bylo tak hezký, že si to musím nahrát. Byl nádherný takedown. Ještě s efektama, vole. Mani Ucha! Ti říkám, že žádná vagina nebude, vole. Haha, budeš, vole. Zapomeň. Jo. Ještě. Tady toho debila hlavně. Tohle to je prostě, to je extrém. Ne! Come on, Kaiton, off your back. Ty vole, no mě přešel humor. No mě přísám bohu, že mě teďka přešel humor. Oni no mě uhejbají i těm runovým útokům, že jo? Viděli jste to? Přes ten runový útok mě zabije. On mě doma zabije přes ten fucking runový útok. V kterým, vole, jsem mám jej nesmrtelný chvíli. Já jsem si toho vědomej, kurva! Hovna, vole!
Vole, to je takovej zmrt. Ty sračko! Já tě nenávidím, já ho nenávidím! Čute na to! Čute, co on vole pak rozjede tady ten kripl! Jo! Ty sračko, já tě nesnáším! On je mrtvej nebo co ten elf ještě k tomu? Vypadá jak zombie elf! Přátelé, tohle bylo neskutečný. Jakože nepříjemně neskutečný, i když teďka jsem úplně happy, že jsem to dal. Ale chytám rage tady, jsem úplně, ale jako opravněně, to musíte, uznejte, jako tohle je fakt výzva, ale kurva jo. A je to vlastně druhá nejtěžší obtížnost. No a když, až se dostaneme... Jílce meče. Je to víš, jo. Tady si to poctivě vysekáme z nich, jo. Nebudem snižovat úroveň, ani omylem. A když si vemu, že tam ještě New Game Plus Normal, New Game Plus Hard, a ještě tam je ta nejtěžší obtížnost, ty vole, tak to bude výzva, ty vole. Já to prostě z toho vytřískám, ti říkám. Protože to je jako těžká motivace úplně, protože to, skvěle se to hraje, skvěle to vypadá. Je to výzva, je to těžký a podle mě to nebude úplně jako nemožný. Našel jsem roh. Hezky, to byl artefakt, jenom. Look here. Účel věže. Yes. Ještě tady jedna truhlička. Jedna truhlička. Na. Hele, abychom se tady něco ještě jako dozvěděli, tak zkusíme jít dál. Jakmile tam bude nějaká challenge, tak to vypínám. Ještě udělám dneska, počkat, kolik je? Pondělí 19.21, no tak to bych mohl třeba ještě jedno, dvě videa dneska udělat. A jednou vám uploaduju. Takže to je pohoda. Jedno určitě vydáme. Ještě dneska. Někdy třeba kolem 9. si myslím. Tak já dneska s tím hnu, mě to baví dneska neskutečně. Když je to teďka, teď to bylo teda fakt jako hardcore náročný všechno. I tak jsem se u toho skvěle bavil. Kdo to jsem tady? Co to tady bylo? Bude ti vody noč. To bude spíš tam odsaď. Zpátky. Aha. Když to musím udělat taky to označování a já ještě neumím. Čemu má ono to normálně ani neproletí dál, ty vole? Tak tohle to asi neumím ještě. Kamo! Ok, pozdě, to ještě fakt neumím tohle, no. Treasure chest! Damn the sand! To je zafoukaná v písku, to je hustý.
Zajímavé. Taky zafoukaná. To je hodně fouká. Tohle asi ne. Tady se už dostanu nahoru? To je zafoukané teďka, jo. Počkej. Já potřebuji jít sem a tam je... Tam je, tak zkusíme tohleto. Tam nalevo. Třeba se dá nějak... No to asi se nepodá vypnout čistě, jako nebo... Přerušit ta bouřka. Ale možná by se mohlo udělat něco, co nás posune v tom vedlejším příběhu tak, že se to najednou jako přirozeně jako stane. No tady třeba budeme uctívat bouřku, utratíme Atreuse. A přijde to. Sem se taky nedá jít, hele. Tak to mi řekněte, ale. Když tohle jde, tohle nejde, tak sem asi nejdu teda. To prostě teďka nejde. Jdem zpátky, ukončíme video. Tak jsem aspoň jsem dodělal tuhle tu část, no. Sebral jsem tady vedny. Vysekal jsem tady dvě challenge postrý. Ty, tohle jsem neudělal. No ne, hele, tohle bych ještě mohl udělat. Tam je červená vedna. Otázkou je, jestli mám otevřený skilly na to. To bude z druhé strany. No, zase by to mohlo být ten problém s tím, že nemám ten skill, že jo. What? Yes, dobrý. Tak tohle zrovna nebude problém. Tak dobrý. Pasičí ocel. To je všechno na tuning, na vylepšování věcí a zbrojí. No, tohle jsem udělal. Tohle jsem taky udělal. Tam se jít nedá. Ještě to v jednou projedu, přece jenom pro jistotu. Tamhle jsem pil. Tady to, jak si, neumím, ne, tady to neumím rozsekat, ne, to musím nějak, s tím moc neumím ty komba.
A tady jsme nechali jeden tenhle ten. Sud. Tady nahoru se asi nedá, že? Počkej. Ne? Tady tudy vylezem, od někuč. To asi pozdějš, no. Ježíš, ona tam uvíznul, chudák. Hala. Tak dobrý. Pozor. Takže jinak. Ještě hrem. A ty ještěrky tam schovaný. This cave extends underneath the desert. Is the creature within? Yeah. Sounds like it. We'll find it if we keep going. What is this place? A refuge for the dark elves, by the looks of it. One of the few remaining, now that they're barred from the temple. Great. Přátelé, tohle bude dobrý začátek. Já bych se stejně měl najíst. Je 7:30. Já se jdu najíst a budu pokračovat. Dneska natočím ještě minimálně 2 díly, možná 3. Podle stopáže. Možná udělám dokonce i to, že udělám třeba jeden 2hodinový, ten příští bych mohl si dát 2 hoďky. Jsem dneska najetej, baví mě to. Doufám, že vás něco taky, doufám, že si někdo dostal až sem. Chci vám jenom poděkovat, že koukáte, i když ty čísla nejsou taky, jak jsem myslel, tak je to vlastně jedno, protože já bych to stejně hrál a když už to můžu i natočit a třeba pár z vás to pobaví, ocení nebo uvidíte tu hru, která se vám líbí, tak vlastně mi tohle stačí, mám z toho radost. Mějte si krásně, čauky. Děkuji za zhlédnutí videa, za to, že jsi došel nebo došla až sem. Já se jmenuji Milos a tohle je můj kanál M1 TV. Po menší pauze se vracím ke tvorbě a ke streamování a rozhodl jsem se, že do toho půjdu opravdu naplno. Jestli vidíš v tom, co dělám, nějaký potenciál, seš věrný divák nebo seš rovnou už i člen M1 gangu, tak vás poprosím, choďte častěji na sociální sítě, sem tam hoďte like nebo komentář pod moje video, sledujte Twitch, kam chodím live, budu se tam zvát zajímavý hosty, krásný holky a samozřejmě sdílejte. A málem bych zapomněl, že jsem si i nově založil TikTok. Kromě toho, že jsem ve volném čase streamer, youtuber a taky tak trošku blázen, jsem i profesionální fotograf. Proto ti touto formou nabízím svoje služby, ať už potřebuješ vyfotit rozlučku, ples, mejdan, svatbu, rodiče, zvířata nebo nějaký nahotinky. Takže napiš na Facebook, do komentáře nebo mi rovnou zavolej a domluvíme se na spolupráci. Chtěl bych taky na konci videa poděkovat partnerům, takže děkuju Royal Haters, děkuju Tomáši Češinskému, děkuju a streetwearové módě Lac a taky děkuju baru Camelot ze Žižkova. Info o sponzorech a odkaz na ně najdete v popisku videa. Tohle z dnešního videa už úplně všechno, ještě jednou děkuji za váš čas a budu se na vás těšit u dalšího videa tady na M1 TV. Mějte se krásně.